A vás vítám u dalšího videa na kanále Létající kokřík. A chtěla bych vám ukázat, jak vypadá taková naše podvečerní krásná procházka. Bez tahání, bez stresu, boutíka mám takhle na ruce. Tak jestli vám bude škubat kamera, tak víte, že tahá. Ne, dělám se graci, boltíka mám radši na vodítku. Teď jsme zase opět u železniční tratě. A Květunku mám teda na volno. I když boltíka bych mohla asi pustit taky. Nevím. Pustíme ho. Tady teda dost cyklistů. Mám ho na vodítku proto, protože boltík je už takový unavenější, jsme třetí den na táboře a ty reakce jsou pomalejší, když jede cyklista, potřebuju ho v cukuletu zavolat, tak to není tak rychlý, tak jenom pro jakože safety ho mám na vodítku, ale jak vidíte, že taky netáhne, že ty procházky jsou klidný, krásný, při západu slunce, úplnej ideál, ukážu, že jsou na ruce, pejsci se drží u mě, čuchaj si, tak to má bejt. Zase je to výsledek přivolávačských her, je to výsledek výcviku, nemám to zadarmo, určitě s Boltem ne, s Květunkou docela jo, proti Boltíkovi s Květunkou je radost cvičit, ale všechno se dá zvládnout, i takový nemožný plameno, jako je kokr, může poslouchat, jo, já i kdybych ho odepla, Bolte, Boltí, počkej, když ho odepnu, tak uvidíte, že mi volno. Že mi nezdrhne, jo, že to bude furt takhle v poklidu, čmuchy, čmuchy, čmuch, úplně v klidu, jo, noha nohu mine, úplně v pohodě. Teď se mě teda nějak začaly vzalovat, parchanti. Boltí, Květu, výborně, pochválíme se dní, super, tak, skvělý. Jo, takže je to fakt takový pohodový procházky s pejskem. Tak jo, cvičte se svými psy, mějte je rádi, užívejte si s nimi každou chvilku a klikejte, odměňujte, ahoj!